Já vás tady všechny vítám. Vítám i paní učitelku v našem malém království plném knih. Tady proběhne slavnostní pasování prvňáčků na čtenáře. Co myslíš, co všechno můžeme v tom našem tady království najít? O princeznách. Princezny tam můžeme najít. O rytířích. Co tam ještě můžeme najít? Písmenka. Písmenka najdeme. Další. Ovečka nám vejce snáší. Tak jak by to bylo správně? Sledička nám vejce snáší. Ano. Tak. Krabice se narodilo selátko. No, to asi ne, viď. Tak co myslíš? To opravdu. Komu se narodí selátka? Ano, krabičce se narodilo telátko. Výborně, to takhle klidně může být. Ve jménu pohádek, románů a básní, jménem všech literárních hrdinů a světů, za všechny spisovatele a spisovatelky, knihovnice a knihovníky, učitele a učitelky tě pasují na čtenáře. Měj v úctě slovo, ochraň knížky a statečně a čestně, jako pravý rytíř, se bij za všechno dobré, co je v nich psáno. Tak, pojď, jsi první statečnej. Poplechni, jak se jmenuje? Tak, Petře, poplechni. Nejstatečnější, protože byl první. Tak já bych tě tímto rád poslal na čtenáře. A ať jsou ti knížky vždycky jenom to nejlepší. Tak, gratuluju. A pojď se nám podepsat. Zatleskáme mu! To tě pasuju na čtenáře a jsou ti knížky vždycky po celý život jen to nejlepší. Tak, gratuluju. Nechcou ti knížky jen to nejlepší. Tak, gratuluju. Tak, zatleskáme tu. Tak, jak se jmenuješ? Teresko, poklekni. To tě pasuje na čtenářku, než jsou ty knížky po celý tvůj život. Tak, gratuluje, stiskni. Tak, výborně, aby jsme cítili ty svaly, co máš na ruce. Tak, ty zase budeme muset trochu počkat. Gratuluju. Tak. Klidně můžete napsat, jestli se vám to líbilo. Pamatujete si, jak se jmenoval? Ne. Ne, to už je hodně dávno, že? Poslouchejte, princezny. Si na rybníčku k vodníkovi. Víte, že v Javorce na rybníčku je vodník. Tak k němu budete moc doplout v ločce. To bude teďka v neděli nebo v sobotu? My to budeme neděli. V neděli. My jsme dneska učili a my to budeme poznat. Jo? No, tak se tam ještě podívat. Tak. Slibuji ve jménu všech krásných knížek. Slibuji ve jménu všech krásných knížek. Pohádek, příběhů a básniček. Pohádek, příběhů a básniček. Budu se vždy snažit chovat jako rytíř řádu čtenářského. Budu se vždy chovat jako rytíř řádu čtenářského. Budu knížky opatrovat jako nejvzácnější poklady. Budu knížky opatrovat jako nejvzácnější.
ním chovat opatrně a s úctou. Budu se k ním chovat opatrně a s úctou. Tak slibuji. Tak slibuji. Tak, já vám děkuju. Zatleskáme se všichni. Perfektně. Kdo si typne, kolik má abeceda písmenek bez háčků a bez čárek? Tak, řekněte nějaký číslo. Kdo řekne číslo? Kolik je písmenek v abecedě? A kdo bude nejdřív, dostane bonbon? 20. To máš se, ale... To je pravda, to je se. Ale teď se ptám, kolik je písmenek v abecedě. Tak, Kuba si typoval. 20. Typuje si někdo něco jiného? 33. 22. 22. 40. 40. Ještě nějaký typ? 50. No ne, to už je moc. 40. Tak ještě nějaký, někdo, je to mezi 20 a 30. 25. 25. 24. Tak já vám to prozradím, jejich bez háčků, to znamená č, ř, š, tam není, jejich 26, takže byl nejblíž. Chceš Kuba? Jo. Tak Kuba byl nejblíž. Pojď. Slečna nám řekne, co začíná na F. Fialka. Fialka, výborně. Co je po F? G. A co začíná na G? Já začínám na G. Pamatuješ si? Královna, ne E. Jméno. Já jsem se představila, jak se jmenuji. Gabriela, správně. Tak, co je po G? Já vím, že jste se ještě abecedu neučili, ale zkusíme to spolu dát dohromady, když umíte písmenka. Tak, typne si někdo něco? H. H, výborně, tak. Kdo má H? Tak, Hanička. Hanička, výborně. Je písmenko. Z, co je na Z? Zuzka. Zuzka, výborně. Ovečka nám. Ovečka nám vejce snáší, to je asi taky špatný, že? A srdečko nám snáší. Vejce, výborně. Tak, kluci. Kukačka jen pořád mlčí. No, to bych chtěla vidět, takovou kukačku. Která... Tak, jak to bude správně, kdo mlčí? Ovce. Ovečka ne. Koza. Koza. Ano, učitelky a učitele tě pasují na čtenáře. Měj v úctě slovo, ochraňuj knížky a statečně a čestně, jako pravý rytíř, se bij za všechno dobré, co je v nich psáno. Tak, uklekni. Tímto tě pasují na čtenářku, nechci jsou knížky dobrým společníkem. Tak, gratuluju. Prosím, zatleskáme. Tímto tě pasují na čtenářku, nechci jsou knížky dobrým společníkem. Tak, gratuluju. Tak, ostatní zatleskají, že? Emma je taky statečná. Tak, pojď. Tak, řekneš nám jméno? Maxim. Maxim. To je krásný jméno. Ty jsou knižky dobrým společníkem. Maxim je úplně rytířský jméno teda. Gratuluju. Tak, pojď. Pravěk příběhů a básniček. Budu se vždy snažit chovat jako rytíř řádu čtenářského. Budu se dobře chovat jako rytíř řádu čtenářského. Budu knížky opatrovat jako nejvzácnější poklady. Budu knížky opatrovat jako nejvzácnější poklady. Budu je mít rád. Budu se k ním chovat opatrně a s úctou. Budu se k ním chovat opatrně a s úctou. Tak slibuji. Tak slibuji. Vám, když vás učila písmenka a číst a počítat a všechny ostatní věci, pak musíme poděkovat vám, že jste statečně a pilně se ty věci nové učili. A že z vás jednou vyrostou chytří žáci, kteří si poradí v každé situaci. A poděkovat taky musíme tady paní knihovnici Martině a Martině a Monice.
kteří si pro vás všechny ty programy, když jste byli tady u nás v knihovně a ve škole připravili?